Na ploše 10 000 metrů čtverečních, tedy na rozloze 1,5 fotbalového hřiště, vyrostl v plzeňském pivovaru zcela nový, plně automatizovaný sklad. Hlavní budovu tvoří necelých 30 metrů vysoký opláštěný samonosný regálový systém, který je díky použité technologii aktuálně nejmodernějším skladem Prazdroje a jedním z nejmodernějších skladů tohoto typu v Česku. Jde o největší investici v plzeňském pivovaru od roku 2006 ve výši 780 milionů korun, která Prazdroji umožní rychlejší a efektivnější odbavování piva v lahvích a plechovkách. Pod zemí jsou zabudované tři retenční nádrže, které zachytí až 838 tisíc litrů dešťové vody, která by naplnila téměř dva 25-metrové plavecké bazény. Dešťová voda se znovu využije pro chlazení výrobní technologie ve vedle stojícím pivovaru Gambrinus. Piva ze stáčírny do skladu dopravuje plně automatický pojízdný systém. Palety jsou naloženy na takzvané gondoly, kterých ve skladu operuje celkem 28 a které se pohybují po kolejích rychlostí 7 km za hodinu. Celkově tato kolejová trať měří přes 0,5 km. Láhve a plechovky si přímo ve skladu převezmou automatické jeřábové zakladače, které jsou vybaveny rekuperací, čímž šetří elektrickou energii. Unikátní samonosný regálový systém uskladní až 16 000 palet, tedy přibližně 18 milionů piv. Celková kapacita skladovacích prostor se tak navýšila o víc jak 20%. Z regálů je pak pivo opět po kolejích dopraveno až k expedici. Její kapacita se oproti původnímu skladu navýšila o polovinu. Za hodinu dokáže Prazdroj odbavit 290 palet, což odpovídá naložení až 9 kamionů. Zvolená technologie ušetří pivovaru nejen prostor, ale sníží také náklady na převoz zboží a zároveň snižuje množství vyprodukovaného CO2. Prazdroj je tak schopen díky novému skladu odbavit větší množství závozů a tím rychleji zásobovat své zákazníky, a to vše s ohledem k životnímu prostředí.